Vyrábí se to v Americe a jsou na to ohromné americké reklamy, kde prostě lidi chodí, křepčej, prostě tančej, jenomže to nevíte, jestli jim něco je, že jo? V té televizi to nepoznáte, že jo? Tak znáte to. Všechno, co jsem viděl v reklamě, od peřin, přes jídlo. Po kosmodisk, řekněme. A nechci, no, po kosmo a dokonce někdy i po partnerku, všechno vypadá jinak v reálném životě. To je pravda. Já jsem kdysi dělal reklamu na zmrzlinu, do dneška se za to stydím, ale dělal jsem prostě jenom vlastně tu, jako, jakoby, co tam bude, ne, že jsem jí v ní hrál, to by se neprodalo nic, že jo, kdybych v tom vystupoval. Vystupoval v tom Honza Vodňanský a byl tam kreslený malý filmíček, ta zmrzlina se jmenovala Pingvin, pokud vím, už dávno tady není v té České republice. Ale já se zase pamatuju, Jáchym přišel za mnou, když mu bylo asi 8 a říká, a ty bys nechtěl jinou mámu? A já říkám, jak to myslíš, Jáchymku? On říká, no, já vím o jedný, ta by se ti asi líbila. A já říkám, a kde jsi ji viděl? On říká, v té reklamě, já ti pak ukážu, taková mladá černovlasá, jo, dělá reklamu na čokoládu a myslím, že s tou by si byl spokojený. No, a pak mě tak ho máte výborně vychovanýho, koukám. Tak, a liberál. Jo, jasně. Vy jste v tomhle takový úzkoprsej, Šírko? Ne, mě teda synové nikdy nic takového nenabízeli. Ne, nevím proč, ne. Nevím. No ale, no ne, ale dneska se hraje jinak, všim jste si? Všim, no. No a co tomu říkáte? Evo, dneska se hraje jinak, že jo, ty seriály denní a tohle všecko. Já moc neznám. No ale zahlídla jsi to, ne? No, teď furt hraju tu Hvězdu. Já nevidím ty seriály. No ne, takový, no tak se mě tam vadí, tak co tam můžeme, je? Honzo, můžeme jí říct pár dílů, co říkáte. Ale ne, tak mě to nebaví tam, oni furt chodí pro kafe. No, ale já myslím to, jak se to změnilo, jak se to změnilo pro herce, rozumíš? No, tak oni jdou, mě to prostě, on si jde pro kafe, on řekne, vem mi taky, tam se furt nic neděje, že no, jo? Anebo, když jsme to měli ve 22. jeden takový díl. Ano. No tak a tam se hraje... Karel si zlomil nohu, nikdo netuší, kdo je Karel a co by, jako proč by je to mělo zajímat, že si zlomil nohu a vždycky je tam takováhle nějaká tragédie, no, aby to dostalo prostě dramatický oblouk. Musí se vytvořit taková atmosféra určitýho divného napětí. Že se, něco děje, že se něco děje. Jarka se dneska netváří dobře. No. No. A do toho je, no, on Jirka taky ne, něco bylo asi. No. A tím se začneš zajímat, kdo je Jirka, kdo je Jarka. Jasně, a co a jako bylo. A co s nima bude hlavně v příštím díle. A jo. A pak je druhá věc, že já myslím, že je to dobrý v tom, že třeba lidi tam, když jako vypravují děti do školy, jak to fakt trvá tak dlouho, jak se vypravují děti do školy. Takže to trvá třeba 20 minut, takže když odejdou, tak se ti uleví taky. I takhle je možný využít seriál. A koho byste měl jako spolubydlícího, Jirko? Protože s váma to není tak jednoduchý být tak si na pokoji. Jak se mnou ne, s ním taky ne. On mi hned na začátku řekl, že nemá rád pražáky, herce. A já jsem ještě čekal, že uvede nějaký rasový důvod, takže bych se rovnou sebral, řekl bych mu, tak to všechno já jsem, tak buď zdrav. Ale nedošlo. Ale jak jste spolu žili? Nějak jsme to potom, já jsem pochopil potom po určitém soužití, že to je vlastně nešťastný člověk a že on říkal, že žije 12 let sám a pochopil jsem, že on nic jiného než tu televizi vlastně nemá. Takže mě ho bylo spíš líto potom. Jo, ale protože my jsme taky vždycky, vy jste chodil vždycky hrozně brzo spát, co si pamatuju, že jo? To je pravda. Asi v 7 večer, to bylo úplně nenormální. No, ale tak pro... teď už třeba je dávno tma v 7 večer, jo? No teď jo, ale my jsme se sešli v létě a vy jste šel v 7 spát. Jo. Si nepamatujete? No jste to zaspal asi, ale... Pamatuju, vy jste mi pak přece dával k premiéře nějaký výtisk a tam byla moje fotografie, jak spím. No. Venku svítí sluníčko a já jak spím na polštáři. No a vy jste chodil vždycky hrozně brzo spát. Prápošově. Pak jsme, my jsme se nikdy s Jiřím neschodli ohledně investic, protože Jirka byl vždycky ten, co spořil a já jsem to vždycky jako program odpíral, tak v tom jsme měli hodně diskuzí. Jak jste na tom s tímhle? Pořád stejný, ne? No, já bych spořil, ale není z čeho. No, když už jste naspořil dost, Jirko. Jo, no. Stačí, no. No, co byste potřeboval ještě? No, teď zřejmě právě mě budou přemlouvat, abych si koupil tady tuhle tu legraci. Kolik to stojí? To stojí normálně 130 tisíc. To stojí 130 tisíc. No. No a co VZP? VZP to ignoruje. Jo. Jo. Přitom to prý vymysleli Češi, ale vyrábí se to v Americe a VZP se tváří, že to neexistuje. Že?
A, to je jasný, to je jako tvarohový a povidlový, to taky jinak nejde, že jo? Kousneš a pak teprve vidíš, který no. To je. To mě vždycky tohle... máma ptala, proč jsou nakousaný všechny buchty, že jo? Jo, bez toho hledal... Protože jsem hledám povidlový, povidlový, že jo? Tak máte na praporečky povidla tvarov, že jo? A já taky hledám to nikdy neudělám. Já taky vždycky hledám to povidlový. To dobrý, ale. No tobě to chutná, vy? Mm. Já mám jinak? Ráda vepřový. Mám ráda vepřový. To není co? Taky jeden ubrousek. Ježíš, já jsem stávat, tady jako ale... pingl dneska. To je, my vám dáme překvapení a takový a končí to tím, že já tady lítám, ještě mi měli dát oblečení jako číšníkovi. No. Tak Jirko, co byste tady tak řekl ještě? To opravdu nevím. Oni se mě ptali už nahoře, mi položili 4 otázky. Jo, co no. Se vás ptali? Co oni s váma dělali vůbec tady? To tež co minule nic, ale ptali se mě to sami co minule a řekli mi dokonce, že jsem odpovídal úplně stejně jako minule. To byly ty samé otázky, jak byste odpověděli? Jednak se mě ptali, jestli bych vám chtěl něco říct. Se ptali, jo. Hm? Vy jste jim řekl, že celkem není proč. Co chceš, mám odložit? No, taky se o něj starají, když ho mám na krku jenom já. Já jsem jim říkal, že bych se vás možná zeptal, jak dlouho to ještě hodláte dělat tenhle pořad. To nebude dlouho. Já už jsem tady po třetí a... Je to má člověk pořád brát, jo, ty nápady. A hlavně uvolněný už se cítím do jistý míry, jako... Čím dál víc, že jo? Čím dál víc, no. No a co se ještě ptali? Tak jestli byste mě chtěl něco říct? No oni vás tady někde uskladnili a zamkli, nebo co? Jsme nesměli mluvit vůbec. Byli jsme vůbec. V nějaký místnosti. Vy zakašla jsme tady nesměli. Tady býval balkon kdysi. No. Ježiš, ty budeš vzpomínat. Byť jako... Vy jste tady, Jirko, hrál. Já jsem tady hrál 20 let. No, 20 let? Hrál, kdy? No, vystupoval jsem tady, byl jsem tady zaměstnaný 20 let. No. Ale kdy? Před 30 lety. To je pravda, no. No, tak se to změnilo. To já si pamatuju. Ale kde jsem byl, to nevím. Teda teďko jako dneska, kde jsem byl. Kde byly závody, Jirko? Ty byly vždycky dole, jak je ten barpult. Naproti barpultu, tam to bylo vždycky. Tam jsme hráli divadlo taky. Říkali jo. Jsme tomu divadlo u hajzlu a bylo to ale já jsem sem chodil. No jo. Spolu. No za jedno. Na premiéry jsme stávali během no. Hry. Pamatuji si, že jste mě jednou vypískali. Jednou jo, když jste se jaksi úplně zpronevěřil uměleckému poslání. Tak jsme, ale jaksi nedal větší porci. To jsme jednou taky přišli. Vy, který nedodržujete režijní pokyny, mi budete říkat, že jsem se zpronevěřil uměleckým poslání. Ale já dodržuju režijní pokyny. Já je dodržuju. Ale vy to nemůžete vidět. Jste, Honzo, jednou upad a přestal jste dělat stojku. Já kdybych měl přestat dělat věci, když upadnu, tak bych nedělal skoro nic. Jirku, já jsem neupad, já jsem v přemetu proletěl divadle. Ano. To bylo hrozný. Kdy místo hysterického potlesku v divadle bylo hrobový ticho a bylo slyšet kříšení jenom. Já si vzpomínám, jak jste mi říkal, a to nepopřete, že když se na to byl podívat Bolek Polívka a vy jste udělal tu stojku, takže za vám přišel a říkal, na co si to hraješ, člověče? O co ti jde? Jako? Záviděl jako prase. Toho nenapadlo, dělat stojky. Ale... Na pelesti. No na pelesti, ale my teď začínáme mít malinko dechový problémy se skákáním. takže kdybyste to... Já bych to začalo s tím, že holky přestali odmítli tančit rock and roll, že jo? Neodmítli, my jsme byli domluveni, že jednoho dne jim v portále řeknu, dneska už holky netančíte. A to jsme si řekli, už když jsme začínali a holkám bylo kolem 30, takže kdyby se to... To tam nějak protáhlo, že přijde fáze, kdy už tančit nebudou, ale dneska my to skákání už děláme op kolo. Dřív jsme skákali takhle každý chvilku a teď jeden skáče a pak chvilku děláme všichni nějaký pohyby, že bychom rádi skákali. Se vydecháváte. Ale vydecháváme. Ale oni dechají i ty mladí. A postel hoří pořád. Postel ano. Hoří. Tak, vida. No aspoň a přijďte něco. Se někdy podívat, Jirko, je to vaše já inscenace. Já zajdu, jasně, no já pošlu asistentku, my už jsme tak domluveni. Ne, asistentku, sám se přijďte podívat.
Sám přijdu, ale já teda, jenom já bych si nerad kazil ten docela dobrý dojem, který z toho do dneška mám. Nebojte, my když budeme vědět, že přijdete, tak do toho dáme maximum. Jo. No, to uděláme výborně. Tak my si teď dáme písničku a pak si dáme třetího hosta. Dobře. Teďko vám můžu dát občerstvení oběma. Co byste potřebovali? Jo, ty máš taky něco připravené. No tohle. No budiš, no. Tak, teď Honzo, jsem... No. Mohla bych ještě něco říct. No můžeš říct, co potřebuješ. Já bych chtěla říct, protože to potřebuju říct, že vlastně to hníličko strašně vešlo i do našich rodin a moje děti třeba měly ty lidi hrozně rádi z toho hnílička, jo. Takže třeba můj syn měl hračku, já nevím, jestli jsi to někdy viděl, ta se jmenovala Ornestíček. Dneska jsme ji našli, jo? Jo. A ta ho provázela díky tomu... Jako by mi vypadl z oka, no. Teda opravdu. Jo. No tenhle je takový veselejší, Jirko. Jo, je to pravda, no. Ornestíček, ten s náma je furt. Já tě ho pak vrátím Adámku zase. No jo. Chtěla, aby strejda měla radost. No, protože se tenkrát ty děti teprve čerstvě narodili, že jo? No. Oni byli úplně čerství. No. No to je pravda, tak ono, když se něco také dlouho dělá, tak se z toho stane taková rodina vlastně. Je pravda, ono se to hraje. Já jsem mě někdo říkal, že díl se snad hraje než 20 let jenom prodaná nevěsta. Ne, ne. A na hníličko, že? Ne, tady jsou tak podivné odpoledne Burkeho se hraje. No to je pravda. Cimrmani. Cimrmani, no to je jenom, že Cimrmani to je mimo jakýkoliv kategorie, že? No jak budeš drahej? No jsme právě. Se mohli koupit, ne? Jako děti. Zase... Jo, koupit ho dětem, jako děti, mrču. Děti ho milují, od malinka. No já budu drahý. To zase jako, to nebude jako, že... Ne. To bude drahý, jako. To no. Jako, když už si mě pořídej domů, tak... No počkej, a jak dlouho to budeš rád? 2 hodiny? Hele, mě tenkrát řekl, já si pamatuju, Miloš Forman, když jsem tam byl v roce 92, tak jsem se ho zeptal, mistře, co myslíte, že bych tak mohl v Americe dělat, hrát nebo něco no, u vás? Co? On říkal, v žádném případě. Ty nic, hele, tak přemýšlím. Ty bys mohl, čověče, pořádat takový večírky a dělat takovýho baviče na takových těch rodinných oslavách, že bys si navařil, napekl, vyluxoval. To bys, a mohl bys to dělat pro Rusy, pro Rumuny, pro všechny ty východní bloky. Krásně bys to dělal a vydělával bys... Pro ty prostě, co nevědí, co s prachama. No, tak to mi vlastně předpovídal. Ten velký formát, a teď se mi to stane, takovou že... zábavnou pokojskou, dá se říct. Zábavnou vlastně. Pokojskou. Jo. No a tak to se mi zase zdá, že na tebe trochu málo dneska, ne? Jako myslíš co? No tak přece... Zábavná pokojská? No to už je trochu málo, ne? Teď mu nerozumím. Jako, no jakože máš navíc. Že už seš někde... Jo, takhle, jakože tam mám... jenom šurovat a vyprávět tvé historky. Ale to je to překvapení, pochopitelně nebudu 2 hodiny luxovat. I když no. Mě by to teda bavilo. No ne, že bych ti mohl nabídnout sexuální Eldorado u nás doma. Já si pamatuju, když jsi mi řekl, že jste si koupili ten automat, Bobe. Ještě si říkal, Bobe, tohle to tvoje luxování, my jsme si koupili s Ivankou ten automat a ono je to jezdí po bytě. No, hrozně řve teda, ale... Ale dobře, ale já jsem ti říkal tenkrát, prosím tě, to je úplně jako konečná. No, to je konec. Jako to já bych nesměl už... No, přijdeš ne, o partnera vlastně. Můžeš, musíš být rychlejší než on akorát, no. Na druhou stranu, ten by ti mohl dělat partnerku, jakože on je vedle. Ten jo, takhle, že bych on se... jezdí a naráží a tak. No ne, ale to... čili ty si prožiješ skutečně jako s tím takovýhle... Do orgazmu to nejde. Nejde. Ne, ne, ne. No to nevíš, třeba máš blbej přístroj zatím. Vy jste málo se tenkrát složili. To bylo, když mě bylo 50, tak jste se přece složili, ano. Všichni jste se na něj složili. On takový vysavač stojí jako auto, přátelé. Neříkej to já neřeknu to. Ale stojí to jako auto. Pozor, a... to je jako levný auto teda, ale zase na druhou stranu. Dobře, vojetina, ale jako auto. A ještě vím, že jste se mi smáli s Barťákem a tohle a říkali, ty jsi vůl, ty chceš k 50 nám vysavač. Ano. Já říkám, no mě by to dost naplnilo. Vám děkuju, dneska. Ale původně si vymyslel režisére, že budu zvracet vlašský salát a to jste nevydrželi ani vy. No to je pravda. To je pravda, tak nechutný. Tohle je dětská merunková přesnídávka. Ale i tak je to výživný. Je no. To výživný, no, ale lidi po představení říkají, hele, to je to prase. Ne, to neříkají, ale na druhou stranu pro tebe chápu, že to je dvakrát bolestný, protože ty bys to okamžitě vysál normálně doma. Tím svým, já můžu i vodu. Můžeš i vodu? No.
A druhá věc je, ty se zajímáš o ty technologie i těch luxů, jakože jsou ty bezfiltrový a... Zajímám. Jo. Čili... Můžu o tom dát přednášku, ale myslím, že... Ne, to ne, my to... Ne, ne, to ne, my jsme tady všichni takový aluxoidní, jako, ale... Já vím. Mě jenom zajímá, jestli tě zajímá i ta technologie, nebo jenom jdeš po tom výkonu v podstatě. Čili ty si vlastně večer nemusíš ani pouštět muziku, ty si odevřeš flašku. Jakou muziku? Já si sám hraju. Ne, ne. Ty si odevřeš flašku, pak si zapneš lux. No. A jdeš na to. Dám ho na ten volnoběh. Jo, a to jenom tak bublá ta voda, jo. A filtruju si hodinku vzduch v místnosti. Jo, takhle ty si nejdřív jako vyčistíš vzduch. Naliju si tam tak deci toho metanolu, teda mentolu. Až si tam dáš metanol, to bude poslední mejda. A to už i kočky utíkají z místnosti. A děti poznají už od 100 metrů, když přicházejí ke mně domů, že táta zřejmě luxuje, protože z celého mýho domu se táhne ten mentolovej zápach. Protože já to je mlha. Ano, a jo. Pak, když je to takhle všechno umrtvený, pak nastává ta situace, beru hadice, připojuju. Pavoučci už leží na zádičkách, jo. Trubici a pak do toho jdu. Bobe, a dáváš to tam, kolik se to tam má dávat? Ne, nebo to, jako do toho bazénu já, to naházel? Já, že jsem z toho východu, tak to dělám všechno. Naházel do bazénu celou krabici, tam jsem měla dát tabletka. Všechny ženy, blondýnky, které se tam koupaly, vylezly v zelených vlasech. Moje spolužačka Dana Batulková byla u mě poprvé v životě, že se bude koupat v bazénu. Já ho měl teprve den, jo, já měl ten samodržící. Nafukovací, myslel jsem, budou tam mladí herci, Hádek a tyhle, tak aby si užili jako jo, děti. Tak jsem koupil bazén a nasypal a místo té tablety jsem dal všechno a teď se ty holky a všichni koupali a lezli a začali být zelený. A zjistil jsem, že se tam dává jedno a tam dal 10. No tak, no. Ale aspoň nechytli plíseň. No. Teď já to jsem taky odborník. A jo. A ještě mi řekl, jo. Savo a tohle, ale to. A ty jsi takový jako klídr vyložený. No, to je, proto se musela napsat ta hra, abych se vybouřil na tom jevišti. Rozumíš? A nevotravoval doma. Jako. No ne, a třeba to luxování, ten obřad trvá jak dlouho potom, ta vysávačka vzrušující? Ale to někdy děláme za 5 minut, jo, to je rychlovka, jo. Někdy 10. A když takhle jako si chci opravdu jako užít, tak to nesmí být nikdo doma. To třeba tak ve 2 v noci si dám třeba tu hoďku. Počkej, a nikdo doma jako v jakém smyslu? Že no, že zrovna děti nejsou doma, nebo... No a když není? Tak to není dobrý. A jestli ti to u nás vadilo, že jsi nic neřekl, člověče, já bych to býval vygruntoval, klidně. To teď moje máma, představ si, bulvár o mě napsal, já jsem křtěl Jiřímu Hromadovi, svému spolužákovi z Damu, knihu Prezident nebo buzerant. A je to můj spolužák z Damu. A byl jsem na takovém večírku, křtěli to tam i jiní a vyšlo o mě. Bohumil Klepl se v mládí hledal svoji orientaci, jo? Teď, jako se... sexuální orientaci. A teď mě volá moje máma. Bohoušku, proč si tam nic neřekl? Ty jsi asi trpěl v pubertě a my nevíme ani... A vůbec neví, že mám problémy s vysavačem a myslel si, že mám problémy s orientací. Jo. Tak ty rozhodně nemám. Ty nemá, no tak ono... Kavičko. Nemá. Teď my jsme nemá. S tebou chtěli dát světu dítě, i když tady je Mirda. Neodtěl. Jo. Geniální dítě. Byli jsme u nich na návštěvě Kleplovi a my a naše děti. A Bohuš najednou říkal, tak my půjdeme s Evou do ložnice a dáme světu geniální dítě. A Kleplová řekla, nikam nepůjdete, sedni si, Kleplová, bylo po geniálním dítěti. Ale nemá, homosexuální to nemá, mě by to teda vůbec nevadilo. Vždycky, když jsem ho honila za těma holkama. No já jsem ho honila, protože on utíkal. Zohledem na to téma si musíš dávat pozor na každý slovo. Mě spoustu věcí nedochází, takže mě to řeknou pak až děti. Prostě, Bohoušek, když se hodně napil, tak potom honil ty servírky po chodbě, křičel jenom davaj, davaj, a já jsem je zachraňovala. A nikdy před ním neběžel žádný chlapec. Takže ne. Z toho se dá říct, že je na ženy. Celý to komplexně vlastně řeší ten vysavač. No. Stačí ti dát dobrý lux a je klid. Tam. Je to jako si po všech stránkách.
To má, tak maminka to vysvětluje tím vysáváním. Špatným kojením, mladí. A co pan otec na to říká, ví to? Otec říkal, že se taky zrali na psychiatrii. Mama to taky říká. Ale teď v poslední době táta, když se na mě dívá, dřív to neměl, chtěl ze mě mít lesníka, že jo, a lesního inženýra. A teď, když se tak dívá na mě, tak je takovej hrdej, protože vždycky, když řeknu, že třeba, že on je z Mlázovic, tak jo. To on se... Takže zdravím Mlázovice, že jo, tam se narodil tam můj se táta, narodil, jo, to je vedle Jičína vesnice a to mu dělá radost, protože já si teď jsem hodně Armén, jo. Vy to nevíte, ale třeba, to tady nikdo neví, že ne. Třeba arménská televize jezdila po Evropě a scháněla významný Armény, jo, a točila s něma dokumenty. Takže třeba točili v Paříži se Charlesem Aznavourem, to byl první dokument, a druhý s Bohumilem Kleplem, no. Jakože významný Armén v Praze. No v Evropě vlastně. V Evropě, no takže... Aznavour, Klepl. Aznavour, Klepl. Pak už nikdo. Ne, Avatisán, Kebadián. Pak už je a Karabach normálně, no. A pak je Karabach. No. No ale tak druhá pravda je, že ty jsi to začal ohromně šířit a oni teďko se k tobě hlásí, že jo? No já jsem vyhlásil, že na důchod chci být velvyslancem v Jerevanu. Teď je tam nějaký doktor Mikeska, tak jsem tam za ním byl v Jerevanu. Říkal jsem, pan doktore, nechám ještě tak rok, jo, dva, a pak jdu já, jo. A on říkal, a vy nemáte školu na to. A já jsem se zeptal teda, já už tam mám známosti na těch vyšších místech v Armenii, a oni mi říkali, ale vy nepotřebujete, my jsme tady měli Aznavoura taky. Když jste významná osobnost, můžete být velvyslanec rovnou. Jo. Takže přátelé, až budu na důchod velvyslancem v Jerevanu, tak tam můžete všichni jezdit, já vám ukážu Armenii jak nikdo. Jo, tak se budem těšit.